Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Dneska tady pro vás mám opening rovnou 80 balíčků. Víte, kde jsem je vzal? Vzal jsem je tam, že jsem sestavil všech top 5 lig. Abyste mi věřili, tak vám ukážu ještě tady speciální karty, kde najdete právě tyto hráče. Tady vidíte, že mám dva ze Španělska, protože jednou jsem Španělsko skládal už ve videu. Tady mám jednoho, druhého z Anglie, tak to víte taky, že už jsem jednou skládal Anglii. Tady máme hráče z Německa a druhého z Německa, protože Německo už jsem také poskládal dvakrát. A tady hráč z Itálie a hráč z Francie. Jak vidíte, takže všech top 5 lig poskládaných. Musím akrát říct, že jsem teda balíčky, které byly stříbrné, otevřel rovnou a otevřel jsem pár jako vyloženě shitpacků. Ono jich je tady aj tak strašně moc pořád ještě, ale je tady prostě 80 peku, což znamená, že je fakt dost velká šance na to, aby nám padlo dneska něco opravdu zajímavého. Navíc je tam to promo, mohl by nám padnout Haaland. Nečekám něco takového, já doufám, že tady dres Lva Jašinka, nebo zatím bez potisku, ale dres ikony trošičku pomůže. Dlouho jsem přemýšlel, jak tady tohleto video ozvláštnit, jo? Že bychom zase udělali něco jako koupím dres hráče toho a toho. A napadla mě jedna věc, a to taková, že já vám dám na výběr ze nejlépe hodnocených hráčů, které pekneme, tak vám dám na výběr a koupíme dres jednoho z nich. To si myslím, že by mohlo být fajn. A buď si ho tady zase budu vystavovat, a nebo ho věnuju někomu z vás, to ještě uvidíme. Aby když už je tady ta FIFA jenom jednou za čas, aby to mělo opravdu nějaké ozvláštění, já si dám sluchátka a můžeme jít otevírat. Vzhledem k tomu množství, tak tady prostě něco padnout musí, jako šance, že tady nebude žádný walkout, je podle mě úplně nulová. Začneme to úplně od začátku těma nejhoršíma pekama, takže tady to bude asi hodně rychlá stříhačka, protože tady nám rozhodně premium gold packu určitě nepadne board. Co musím říct, tak oproti některým minulým rokům, tak SBCčka ligová jsou dost levná, jo, podle mě. Nebo možná to bylo tím, že mi vycházeli hráči dobře. Ale nejdražší SBCčko, které když budete stavět, tak je Brescia Vital, nebo Brescia, nevím, jak se to správně má číst. A tu postavíte tak zhruba za 80, 90, možná 100 tisíc, protože tam, kromě zlatých hráčů, skoro všichni stojí strašně moc. Tak, teď je z těchto peků nepadlo jako vůbec nic, ale teď už to vypadá trošku nadějněji, tady některé ty balíčky, ono navíc já tu nevidím všechny, takže oni bohužel tady za tady těma celkem dobrýma, nebo těma lepšíma, tak jsou i nějaké mixed players peky a tak. No, pustíme se do těch Jumbo Premium Gold peků, tady aspoň jeden boardík z těch všech, myslím 5 nebo 6, kolika tam mám by být mohl teda, jako, my jsme nedostali sice ani z vzácného hráče. Pak tam mám i ty balíčky, kde jsou i stříbrní hráči a to se nezdá, ale to vám fakt může zarobit, jo, tam říkám, jako když dostanete hráče z Brescie, který je stříbrný, ok, po případě bronzový, tak máte v podstatě jistotu, že jde třeba nejméně za 8, jo, já si myslím, že golmani šli kolem 8 a zbytek šel i přes 10, jo, těžce přes 10, takže pokud najdete takovéto hráče, tak budete velmi šťastní. Už budeme mít 10 peků za sebou a zatím jsme neviděli board, což je docela škoda, ale vzhledem k tomu, jaké jsme tu měli pak peky, tak se s tím ani moc počítat nedalo, ale od těch Jumbo Premium Gold peků bych čekal víc, no, to dneska jako otevřel jsem jich 5 a ani z jednoho se neobjevilo nic. Já tady vždycky musím projet, abych viděl, co mi to tady nabízí. Rare Gold peky, tak začneme asi těma Small Gold Players pekama, protože ty jsou fakt jakože taky špatné, ale tady je jedna vzácná karta, tak aspoň jednou se tady snad taky musí zabordit, ne? No, konečně první board. První board, dámy a pánové. Kdo to je? Španělsko, tak to už nebude dobré. Iniesta. Ok, Iniesta se posunul na nejlepšího hráče a vytvořil nám v podstatě nejlepší pack. Ale doufám, že právě ty nebudeš ten hráč, kterého dres budu kupovat. Ne, že bych něco měl proti vyloženě Iniestovi, ale doufám, že tady padne něco lepšího, že tohle zrovna nebude ta karta. Hezky, to jsem ani nečekal, to už není špatné. Jako ty, oni teďka ty Champions League karty nemají sice žádnou hodnotu, ale pamatuju si, že třeba loni na konci FIFA byla vlastně situace, kdy na marketu se ti hráči pohybovali za šílené ceny, protože bylo prostě celkem dobré SBCčko, do kterého jste ho potřebovali buď vzácné nebo nevzácné ty hráče. A jelikož to bylo úplně na konci FIFA, tak je většina hráčů samozřejmě používala už dřív a tak prostě nebyli. A to byla docela dobrá situace, když jich vám pár zbylo navíc, no. No, tady je board. Tady je board.
Walkout! Máme tady první walkout videa. Inform walkout? Yes, inform walkout. OK, 84, tam může ještě něco být k němu, ale vlastně nemůže, protože to je gold player spec malý, kde je jenom jedna vzácná karta, nevadí, ale máme tady první walkout. Já jsem si právě už všiml předtím, že ono to jde lehce poznat na těch dveřích, jakoby, jestli už to bude bor nebo ne, ale ne vždycky to poznám správně. Tak poslední small gold player spec, takže jsme se zbavili tady těchto takových trošku chudáčků, tady by mohl být bor, jestli to dobře poznám, výborně, škoda, není to walkout. Mohl být. Španělsko zase. OK, Raul Albiol, dobře. Já doufám, že fakt nebudu muset dávat do ankety jednoho z těch třech, co jsem zatím peknul. Doufám, že to bude lepší teda. Tak, teď tady máme spoustu z těchto goldpacků, z kterých něco padne. Rare goldpacky, megapacky, Electrum Players packy, no tak ty vyzobeme, ty jsou shit, no. Tady čekám, že ani z jednoho žádný bordík nebude. Tak tam by se mi tohle nestalo. Ale tady zase u těch small gold player specu můžeme pozorovat tady ty stříbrné hráče, protože někteří z nich by mohli být jako fakt drazí, jo. Tady zase ta naděje, že nám padne právě nějaký ten hráč třeba z té zbreščie, kde by to mělo fakt cenu, jo. Výborně, výborně. Výborně, hoši, tady to je tak 10k, já jsem to říkal, Brescia, jak vám padá Brescia, tak buď máte v plánu znova stavět tohle SBCčko, já Itálii už asi teďka stavět nebudu, teď ho určitě prodám. Jako Prime Electrum Player specky už jsou lepší, co teď otvírám. Tady už nějaká ta šance na ten bordík přece jenom je. Jak to říkám, ukaž co si. Sanchez, ne, to vlastně nemůže být Sanchez, to je Vidal, oh. Tak to už není tak zlé. Ten bude třeba zrovna drahý, relativně, zna 84 právě proto, že potřebujete hráče z Barcelony do SBC, podívejte se. 7005, aha, tak už klesl cenou, co třeba tady ten Donnarumma, to asi ne. Ale jo, 2000, no tak vidíte, dva docela hodnotní hráči, to je fajn. Takže Vidal se nám posunul na místečko, který by mohl dopadnout jako, že by se mohl objevit v anketě. Prime Electrum Player Spec další. Tady už říkám, tady už ta naděje na nějaké dobré věci celkem je. Nope. Nice, další bordík. Brazílie. LM. Felipe Anderson. Toho už myslím možná i mám v klubu. Na začátku hry velmi drahá karta. Velmi drahá na začátku. Teď už ne. OK. Small Prime Electrum Player Spec nám dal tohle, jo. Tak co tam je, Argentina, to bude, no, to bude Panega, nebo jak se jmenuje, že jo. Už začínám ztrácet přehled o tom, co jsem všechno peknul, takže takže budu muset si to pak nějak projet pořádně, abych náhodou na něco zapomněl, ale zatím žádný pořádný walkout tam nebyl, jenom ten jeden inform. Ale pořád máme 50 peků na to, abychom tam ten walkout někde nacpali, takže já si myslím, že situace je velmi dobrá. Co tady? Tady nic. No, jako trochu jsem s tím pohnul a otvírám ty peky odzadu, od těch nejhorších. A zatím teda nemám moc štěstí, zatím od toho Andersona asi, kdo byl poslední board, nebo na ještě někdo tam byl, tak nepadá nic, ale tak nedivím se, protože tady jsou premium mixed players peky, které jsou teda asi jako hodně shit, no, to si přiznejme. Ale pak po nich už budou následovat ty lepší, vzácnější, zajímavější balíčky, takže je dobré, že jsme se aspoň trochu těma boardama a nějakým tím jedním drobným walkoutem rozehřáli. Tak doufám, že nám to vydrží, doufám, že už ten zadek bude trošku čistší, vidíte, že už zbývá jenom 39 balíčků, ale samozřejmě z toho zbývá, z těch 39, jako většina z nich už je zajímavější než tady ten konec úplný, že minimálně 20 v nich vlastně zbyde. Myslím, že to tak je, že ve FIFA jakoby Ultimate Team se vám zobrazuje, myslím, že 20 nebo 25 peků jenom, pak ty další už jakoby nevidíte. Vy to můžete otvírat přes apku, což by v tomto případě bylo jednodušší, kdybych otvíral tady tyto bullshit peky v aplikaci, že by nemusel vždycky takhle jak kretén jet úplně nakonec. Taky nevím, proč se to tak seřazdí, nebo proč si nemůžete vybrat nějaké pořadí, protože vidíte, že vlastně ty nejzajímavější peky nám to dalo dopředu a ty nejhorší dozadu, nebo ne, není to úplně tak, některé z těch horší jsou samozřejmě také až na konci. Kolik tam těch premium mixed player specků pro boha je, jich je tam snad 1000. A pozor, jeden z nich konečně se odměnil walkoutem dokonce, inform. Again, ten samý týpek, děláte si srandu. Jaká je šance, že vytáhnu dvakrát ty vole stejného
hráče, který je inform, ty vole, to mě fakt... Druhá Brešťa, no výborně, tak tenhle pack je teda hodně dopřejný, vidíte to? Ty Prime Electrum packy. Už to bude trošku zajímavější ten opening, já doufám, že se mi to nevybije, ta kamera už tam bliká červený světýlko, pojď, pojď. A škoda, jenom board obyčejný. Inform zase? CDMko? Lil, tak to popravdě nevím. Aha, Renato Sanchez, on má tak nízký rating, smysl, že má víc daleko, ok. Ale další inform to potěší jako, to už vypadá daleko lépe, když padají takovéto karty. Opět board, ty vole, tyhle peky se teďka činí. Belgie, to bude kompany. Je to kompany. Tak. Teď už tady máme Rare Mixed Players peky, tak do nich se asi pustíme. Já to beru tak, abych měl jakože co největší šanci na nějakého vzácného zlatého hráče k walkoutu. Hohohohohohoši! Hoši, hoši, hoši! Máme tady něco, co jsem tu nečekal. A ještě Robertson, ty vole. Yes! Yes! Aha! 200k je doma. Výborně, výborně. Tak tenhle pack opening se začíná pěkně rozjíždět. Děláš si prdel? Nepadne mi to samé ve dvou packoch po sobě. Mně padlo 400k ve dvou packoch po sobě. To si děláš prdel. To si děláš prdel. To si děláš prdel. 400k ve dvou rare mixed player specích, ty vole. Mě zas ukřižujou ti lidi v těch komentářích. Ty vole, to běž. To běž a to nám zbývá ještě 30 packů a to otvíráme ty horší. To snad není pravda. Zase ty vole, zase tady jdeme do vzácných karet. Ty rare mixed player specy mě baví jako. Co je tohle, Savage? Ne, to není Savage, Tadič. Taky dobré. Ono to vypadá jako teďka, že skoro těch milion coinů, co jsem do toho investoval, se vrátí, ty vole. Další walkout nebo rare? Ukaž? No board. Francouz. Útočník. To je ten Haller, tak nějak se to jmenuje. Haller. Jako já jsem spokojený už s tímhle pack openingem, já už si stěžovat nebudu. Tak dívám, tady je myslím, že board, je to tak. Je tu jen board, škoda, mohlo to být lepší. Francie. Red Wing. A škoda, mohl to být aspoň Dembele. A dobrý Tovan, nebo to, nevím jak se to čte, myslím, že Tovan se to má správně číst, ale zase francouzská jména není moje parketa. Škoda, tyjo, to vypadalo nadějně už na nějaký ten walkoutík. Manolas! Ne, tak Sokratis. Škoda, Manolas by byl lepší, myslím, že je 85. Areola, ten je docela drahý, tady 20 posledních balíčků. 20 packů, tak co, uvidíme ještě nějaký ten walkout, tady uvidíme board. Škoda, walkout to není. Telský, no. To nevím, kdo je. No, ta kamera je opět v provozu, máme tady teda posledních 19 balíčků. První třeba nedopadl moc dobře, ale aspoň Champions League karta, aspoň něco, třeba se v budoucnu bude do něčeho hodit, do nějakého SBC. Tak šup. Jorginho! A teď jsem otevřel teda omylem Small Prime Gold Players Pack. Ale to jsem udělal evidentně dobře, máme tady bordíka. Kdo to je? Jak se jmenuje? Iliaramendi, tak. Musíme se zbavit těch rare gold packů. Další board. A máme tu walkout, pojď. Francouz. Útočník. To je škoda, ty vole. To mohlo být ještě lepší. To mohlo být výrazně lepší. Lacazette. OK, ty vole, tam mohl tam být. No, zbytek rare gold packu nebyl nějak dopřejný. Uvidíme, co ten poslední. Shoduje se svými přáteli, takže tam jsme nedostali nic. Teď to vypadá dobře. Škoda, tyjo. Španělsko, já se těch Španělů nezbavím. Ale aspoň si z Neapole. Fabián, tebe jsem dneska dostal už jednou, akorát že v Champions League kartě. Aspoň něco. Další Small Prime Gold Player Spec. Tak co bude? Nice.
Škoda Enbord opět. OK, tohle je ale dobrý. Tohle je ale dobré. Poslední Small Prime Gold Player Spec. Tady máme board. Ale jenom board. Nějaký informík? Ne. Robertson! OK, to už nám tady jednou padlo. Tohle není blbý, to určitě ne. Tak, a už tu máme jenom 4 Small Rare Gold Player Specky a 4 Megapacky, tak já to budu otvírat na přeskáčku. Megapack, Small Rare Gold Player Spec. Tak začneme Megapackem. OK, máme tu board. Walkout. Franci, pojď, útočník. Co to je? Benzema. Benzema, nevadí. Dobrý walkout, ale mohlo to být sakra lepší. Mohl tam být ten Mbappé, ty vole. Ale dobré, Rufier, Sancho, jo, tak tohle je OK. Rufier, myslím, teďka celkem drahý. Když jsem si, no, jo, není, no. OK. Tak na začátek celkem dobrý megapack, co Small Rare Gold Player Spec. Co ten se ukáže? Vzácného hráče tu máme a v každém případě Iličič. A dobré, 84 je fajn, s tím jsem spoko. Tady nebude nic, no, nevadí. Ty megapacky jsou takové, jako já vím, proč to byl už od 18 můj nejméně oblíbený balíček. Tak co malý balíčku, tady není nic. O, tak tenhle byl hodně bad, tenhle pack, tenhle byl hodně bad. Tak co, megapacky. Poslední 4 balíčky dnešního videa, které nahrávám hodinu. Hodinu mi zabralo otevírat všechny tyhle balíčky. Pojď walkout. Walkout ne, je to jenom board. Ani inform. A to už tady dneska jednou bylo. Ani tak, výborně. Zase jenom board. Portugalsko. To nevím, co je. Jo, to je ten... Pici. Tak aspoň jsou to nějaké ty boardy. Jsem zvědavý, jestli někdo z vás si zase dá tu práci a bude mi psát všechny boardy a walkouty dolů. Jak to někdo vždycky vypíše, kdy padl board, kdy padl walkout, kdy padl tato karta. Určitě se někdo najde. OK, tady není nic. Poslední megapack opět zklamal, ale co se dalo čekat, no a máme tady poslední balíček dnešního videa. Tak se ukáž. Je tu je tu board minimálně. Je tu jenom board. Škoda. Škoda, přeškoda, nejsi to zase ty, jsi to zase ty. Šmaria, ne, tak tentokrát jsme zamířili do AC Milan, tak aspoň je nějaká změna. A dostali jsme tentokrát Romagnoliho. A to je, dámy a pánové, všechno pro dnešní pack opening. Takže já jsem docela spokojený, protože na transfer listu už se nám tady prodává několik vele zajímavých věcí. A to konkrétně tady tíhle dva, Renan Lodi. Tenhle týpek určitě bude v hlasování, sice nevím, jestli se dá vůbec koupit jeho dres. A kdo nám tu ještě padl? Lacazette bude určitě v hlasování, Benzema bude určitě v hlasování, to je nejvyšší rating. Robertson tam bude, nebo Vidal. Nevím, někoho tam dám. Někoho tam dám. Nebo Andersona z těch 84 si v podstatě můžu vybrat. Někoho tady budete mít v hlasování, takže můžete vybrat, který dres mám koupit tady na výstavečku. Myslím, že dres celkem jako maskot zafungoval, že nám padly tyhle ty úžasné Future Stars karty, rovnou dvě. Jen je škoda, oha, Mbappé je v týmu týdne, takže on nemohl padat, škoda. Nebo padl by, ale jedině jako Team of the Week karta. Každopádně škoda, že jsme nedostali třeba Haalanda, nebo Hudsona Odoje, ti by byli určitě daleko dražší, ale já jsem spokojen. Prodáme dva tyto hráče a dostaneme za to skoro 500 000, což je krásné. Máme plný transfer list, vidíte 180 tisíc, už se prodávají oba dva. Takže dostaneme hodně hezkou sumičku. Můžete mi napsat návrh, jaký pack opening byste chtěli vidět příště. Jak říkám, já jsem všechny předešlé coiny investoval do tohohle a přiznám se, otevřel jsem jeden 100 kápek za coiny, což samozřejmě nedělejte, to je největší hovadina, já z něho dostal myslím 84 nebo co. Teď už se s vámi můžu jenom rozloučit, já jsem spokojený s tímto pack openingem, opět máme coiny na to, abychom zase otvírali dál v budoucnu nějaké balíčky, až zase bude nějaká příležitost. Pokud máte zájem, tak samozřejmě nezapomeňte mrknout do popisku, najít tam odkazy na můj Instagram, kde byste mi mohli dát follow, že bychom se tam dokopali k 15k followerům třeba nějak. A můžete taky zvážit možnost tlačítka připojit se, které najdete dole pod videem. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.